Takže se lidi, já vás vítám u mého nového videa z hry Call of Duty Modern Warfare 2. Jo, minule jsme tady skončili. No, prostě se musíme zkrátka dostat. Dostat někam tamhle nahoru. A musím říct, že s tou brokovnicou to jde celkem jednoducho. OK. Hej, můžu se na to sednout? Prosím. Tamhle je. Tak, easy one tapy. Super, vole, tady se znovu čokoliv vás. V pohodě. Do prdele už! Sakra. Dobrý, tak jinak. Nice, jdeme. Wow, ty vole, jedna rána, fakt. Ty vole, já snad vyseru. Konečně se vlítne do střely, ty vole. Tak zkusíme jít tudy. Jo. Takže oni na mě budou ještě vylítávat z toho, jo? Takhle z těch. Kurva! Super. Já si prodávám, že to mají snajpera skurvenýho. Že já nevím, kde, já už vím. Je po něm, shit, nevím. Sakra. Ok, kde je další? Jsem borec, se tam snaží. Ty vole, hej, ej, ale jako aim ale dobrý. To se musí nechat. Sakra, já jsem se flashnul sám. Neskoušej nic. Hey guys, potřebuju tady pomoc. Ty kurvo, hnus. Ne. No hej, a ten ghost mě má totiž pomoct, že jo. Tak super. Sniper je down. Jej, zkoušíte pěkně, ale... Já se na to vyseru. OK, tak pojď. OK, jdeme na to. Hej, já jsem se musel nastavit tu obtížnost na normální, protože ty vole, to nejde, jako sorry, ale fakt ne. Shit, já jsem si myslel, že mám tu snipu. Nice. Tak vydal jste kukuť z okna, vole, to fakt nejde. Prostě jen tak z ničeho nic prostě. What the fuck, hoši? Co to je? OK, tak na takovouhle krátkou vzdálenost si vezmu si brokádu. Tak. Kurva! Kde je? OK. Myslím, že je v té budově. Dobře, tak nevím. Fuck! Kurva! Tak dobrý, OK, v pohodě. To bude jistější. Tohle bude jistější. Shit. Střílej! OK, hej. Ne, hej, to mě neříkaj, že jsem to přežil. Ty kokos, já jsem to fakt přežil. OK, dobrý. Ježišmarja. A já se rouč, ne, myslím. Jak mu tady soudu mluví. Že já bohužel prostě nemám časy to poslouchat nebo číst.
Nemám prostě čas. A oni nastřeží ten hajzl. Nice, tak jdeme. OK, jdeme. Dobrý, vole, hej, hej, a to tak, jak jsem nezaregistroval vůbec nic, jako. Zajmy, OK. Jo, vytlačím ho, vytlačím. To je on. Jo, ale očividně ho asi úplně zabíjet nemám. Kurva, ne, aha, kurva, ještě byl most. Pojď, pojď, pojď. Chytej! Tak pojď, přebíj to. Ratatata, jenom byl z boku, no nevadí. OK, dobře, dobře, v pohodě, co se stává. Hej, hej, vole, proč oni furt tu útočí z těch střech, vole? Co to jsou takový stráči? Nice, nice, dobrý, jdem. Dělej, počet, cože? Aha, dobrý, no, tak jsem si myslel, že tam vylezu. Počkat, co? Aha, jasně, mám i tudy. Hej, tam byla mikrouzina, tu si vezmu. Oh. A tak toto já si myslím lepší, bych řekl. Ještě jako uzina. Motorku? Ne. Nezastřelo, sakra. Bože, hej, ty vole, kdyby ho mohl zabít, fuj. OK, jedem. Ow! Bože, hej, dvojitá mikrouzina? Přesně. Tohle je to, vole, proč tuhle tu hru hraju, vole, proč tady jsou ty double guny. Dobře, jo, tak na to se bude potřebovat tohle, takže. Fuck. What the heck? Kam mám jít? Kam mám jít jako? Se, ne. Wait. Aha, tady, jasně. Wow. Nice. Nice. Pěkně. Rouč, hej, jsme si měl rouč, jako proč? Ale ne mrtvej, že jo? Ale rouč. Tak jo. Takže jako budeme hrát za James Ramirez, to vypadá. San Bravo, we're reading 70 bogeys in your sector, please verify. Very funny, Station. That's a big negative, over. Yeah, might be a glitch in one of the ACS modules. San Bravo, be advised, running diagnostics to scan for malfunction. The skies are clear, Station. You've got yourself some phantom dots. Over. Zulu X-ray 6, signs in your sector of some 100 bogeys. Please advise. Negatory, Station. Scope is clear. I don't know what to tell you. Solar interference, heavy sunspot activity today. Pure Delta, we may have a minor ACS fault here. Do you have anything on your scope? Sierra Delta, repeat. I'm looking at fighter jets over I-95. How the hell did they get through? Stand by, attempting to contact the nearest unit in that sector. I read you. This is 1st Battalion 75th Ranger Regiment. Sergeant Foley, acting commander of Hunter 2-1. Do you copy? Over. All stations be advised. Satellite surveillance has been disabled. SOSIS and Paintball's rays are inoperative at this time. Ty kokas. Tak tohle to bude zajímavý, ty vole. Wayne James, OK. Ale to jsou naši nebo oni? To jsou oni a do prdele.
Ej, nemůžu sednout za ten kulo... Aha, my nemáme kulomet. Wait. A jo takhle, já nevím. Asi, a jo, tudy. Folly. Oh. OK. Pokračujem. Morgan a Folly, jo, OK. To je garáž. Interesting. A já ne, já nic nevidím, ale. Já tady jdu uličky. OK. Hej, kej, proč je takováhle hudba pro boha? OK. Moment. A nějaká gana nová. Perfektní. Kde pak je? Tamhle. OK. Můžeme jít, ne? Nice. Hele, a o co se tady vůbec snažíme? To asi trošku nechápu, abych pravdu řekl. No tak. A kurva. Kurva. Dobrý. Okay. What the heck? What the fuck? Okay. On je tady ten zmrz? No, nevím, každopádně už se zadu někdo je střílí, takže jsem safe. Já někdo střílí tady odsud. Pojď, bum, prosím. Nice. Bacha, Dune. Cover me, damn it. OK, jdem. Čekaj, Flo, tady je. Dobrá, jo, OK. Tak jdem. Takhle na krátkou vzdálenost si vezmu tohle. OK, nějaký zásoby. Ano. A je takhle pro umíst, a je takhle, já mu to bude střílet samo, jestli to chápu správně. Braň. Tak pojď, hej. Noční, a jo, hele, toto noční vidění. Noční vidění! Tak to mě jakoby umožní je i takhle vidět. Takhle vidět jakoby zvýrazněný typ kokos. OK, takže lehnout, stoupnout. Hej, ale jako má to hodně malý damage, musím říct. Jaj, hej, to jak malý to má damage, ty vole. Jo, dobrý, hele, tak to asi vezmu tohleto a dám to sem. A bum, ty kokostu, jak ho to sype. Aj, takže oni už lezou i tady, jo. To je v pohodě, vezmu si tady claymorky. Blbci, nemůžete mě chránit, ty vole. Moment, hele, claymorky, jak to vlastně? Ne, hej, jak můžu? Hej, kde zjistím ty? Už mám claymorek. No, už mě ani nemusím. OK, tak pojď. OK, a jo, aha, oni se zjistili teďka na jinou stranu. OK, tak pojď. Pojď. Střílej! Moment, ale tohle si myslím lepší bych řekl. Tak, dobrý, ale absolutně nechápu co. Jak se sem kam mohli zase dostat? Ty kurvo! Hajzl, vole. It was at this moment that he knew. He fucked up. Wow, skvělý. OK, moment, tady si musím dát ty klejmo. Nice, vole, jsem se právě malem zabil. Tak, a takhle, super. Tím pádem by se semka snad nikdo neměl dostat. Hej, už lezou. Tak schválně. Bum. Rip.
Sakra. Oni jdou i tudy už. Je klimorka. Plesk. Dělej mrdnit. Super, mrdnit. Další. Další. Kokos. Oh shit. To je špatný. Blablabla. Koho? Tak, použij operátora. Jo, jasně, jasně. OK, tak jdem. Jdem, rush. Zkusím tam nějak doběhnout. Dobrý. OK, hele, tak na tohle si vezmu sniperku. Ježíš, promiň! Sorry! To byl můj, že? Bože. A přesně proto se nikdy nepleť sniperovi do cesty, ty vole. Nikdy. OK, tak tam jebnem tichý granátík. Dobře. Dobrý, v pohodě, se mě to je. Kurva, jdou na mě už i zezadu, ty vole, to je yes. OK, vole. Ojojoj. Já už dobrý. Kurva, lehni, debile. Nejhorší, jako hodila by se mi tady menší pomoc. Oh hell yes. Tak pojď. OK, ještě? Tak jasně. Pojď mi. Pojď. Bum. Very nice. A pojď, a další. Ej, sejmuje, když se takhle trefím? OK lidi, ale každopádně toto už bude asi konec pro dnešní video. Takže rozhodně dejte like, odběr. Se tohle video mezi se přátel, pokud nějaké máte. Jdete na Instagram, máte to v popisu. A zatím, čus. Moment. Kurva. Tak, čus.